Nacházíme se v kolosálním pokoji s patrovou nástavbou, pojmenovaném po asi nejslavnějším herci stříbrného plátna, Oldřich Nový. Malby bohatě zdobené ve stylu Art Deco, nábytek bílý, původní, restaurovaný, období první republiky. Z balkónu je výhled do centrálního parku na nasvícenou fontánu a sochy v nadživotní velikosti. Tajným vchodem přes skříň můžete využívat wellness se saunou a parní lázní. Ve vaší koupelně naleznete původní sedací vanu.